dalšího videa a dneska v tomhle super pampeliška tutoriálu budeme stavět kamion. Tak jdeme na to. Tak budeme potřebovat jakýkoliv barvy, půlblok a je stejný barvy nebo i jiný, můžete barvy blok, značku, sklo, blok uhlí, čudlík, blok redstone, blok zlata, blok takže rámeček, žebřík a dveře. Tak jdeme na to. Tak, postavíme si takhle blok uhlí, mezera a blok uhlí. Vynecháme 3, pak postavíme jeden blok uhlí, mezera, jeden blok uhlí. Tak to postavíme i na druhé straně, zase do čtverce, aby to bylo. Vezmeme příslušný půlblok, jaký jste si zvolili. Tak. Tímto takhle vyplníte. Si nějak takhle. Vzadu uděláte jeden přesah. A vepředu taky. Pak vezmete příslušný blok a vyplníte to. Takhle. Tak, pardon. Mluvám se, udělal jsem to špatně. Takhle. Tak sem dáte takhle sklo. Sem dáte takhle bloky. Pak si uděláte takový ten sklon, ve kterém občas bývá takový ten spací prostor a tak dále. Takhle. Tam, tak. Pak si vezmete dveře, ty tam namlátíte, takhle. Pak si vezmete čudlíky, ty dáte na kola. Takhle. Podáte světla, jako vždycky. Žebřík, značku. Takhle. Třeba. Tak na druhé straně pak vezmete rámečky, dáte takhle a dáte do nich bloky redstone, vlastně takhle. Tak. Zatím by to mělo vypadat nějak takhle. Pak si otevřeme dvířka, dovnitř dáme rámeček do prostředka, vezmeme blok uhlí a zase uděláme volant, jak je to pokaždé zase. A pak si vezmeme stone slab, půlblok prostě takhle a položíme ho do prostředka, aby to byl křížek těch kol. A na ty kola dáme takhle půlbloky jako blatníky. Takhle. Tak. A tohle by bylo asi všechno pro tenhle tutoriál a prostavení tohohle taháče. Tohle kamionu taháče prostě. A u dalšího tutoriálu jsem